Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny, překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. V zvukoch tejto správy sa obyvatelia Československa prebúdzali do nového rána 21. augusta 1968. Tým sa to však neskončilo, naopak začalo v istom zmysle. Skôr ale ako prejdeme ďalej, mi dovolte, aby som vám predstavil milých hostí. V štúdiu Slobodnej Európy v Prahe vítam pani Vieru Šťovíčkovú, bývalú komentátorku a zahraničnú spravodajkyňu Československého rozhlasu. Dobrý deň. Dobrý večer. Pána Vladimíra Fischera, bývalého hlásateľa Československého rozhlasu, dnes na dôchodku. Dobrý deň. Dobrý deň. A pána Jana Midžiaka, jediného slovenského egyptológa a svojho času externého slovenského hlásateľa Československého rozhlasu v Prahe. Pri mikrofóne moderátora je dnes Miroslav Neoveský. A keďže som povedal, že správu, ktorú čítal Vladimír Fischer a ktorú sme na úvod počuli, že tou správou sa to neskončilo, ale naopak začalo, dajme najprv priestor ďalšej archívnej snímke. Přátelé, ti, kteří posloucháte nebo díváte se na televizi a ztratili jste obraz, přeleďte si na cukrák, pokud můžete, neboť dostali jsme zprávu, že Petřín je obsazen. Je 7 hodin 27 minut. Cizí lehká vozidla se rozdělá a snaží se objet blok, který stojí naproti budově rozhlasu. V čele kolony jede vozidlo, které je vybaveno lehkým pěchotním dělem. Vozidla jedou směrem k Rýgrovým sadům. Volali nám spojaři, ti, na které se při obsazování ještě nedostalo, a používají tedy této příležitosti, aby ubezpečili naši vládu, jmenovitě prezidenta Svobodu, Dubčeka a Černíka a všechny naše spoluobčany, že se plně staví za její stanovisko a že budou pracovat do poslední chvíle. Přátelé, je tady další 100 rezolucí, rezoluce za rezolucí vyjadřující podporu a spontánní nesouhlas s tím, co se děje. Přátelé, já se domnívám, že jestli jsme měli možnost hovořit k vám, tak jsme aspoň dali najevo vůli národa, vůli obou našich národů, vůli občanů této země po svobodě, suverenitě, samostatnosti. Vážení priatelia, možno sa budeme musieť o chvíľu odmlčať a naše vysielanie nahradí vysielanie iné, tak ako tomu bolo na stanici Vltava. Veríme, že to budete poznať a podľa toho budete aj brať. Tak z tejto zvukovej snímky, ktorú sme počuli, ako aj z tej úvodnej, mám taký dojem, mali možnosť sa vrátiť do atmosféry dní pred 30 rokmi. Sme síce o 30 rokov starší, ale práve na základe týchto snímok myslím, že sa každému z nás vrátili späť spomienky na tieto časy, na tieto dni. Mňa osobne, aby som začal, zastihla táto správa o 2:30, o 2:45 21. augusta v Novom Míčíne, kde som bol zhodou okolností na dovolenke s rodinou príbuzných, a zobudil ma hukot ťažkých lietadiel, ktoré pristávali na neďaleko Mošnove. Ale to necháme bokom, vás to zastihlo tu v Prahe. Vladimíra sme počuli v tej úvodnej správe. Ako si sa ty k tomu dostal? Já jsem byl ve službě právě, já jsem měl takzvanou noční službu na stanici Praha, to znamená večer od 8 do 2 hodin a potom od 5:30 ráno do 8 hodin. Navíc jsem měl sebou 2 pistole bílého vína, protože jsem si 21. srpna narodil a jako správný hlasatel kolega jsem předpokládal, že si připijeme na ty narozeniny, k čemuž ovšem nedošlo pochopitelně, protože to víno, tož mě do dneška mrzí, vypili Rusové, kteří pak budovu rozhlasu obsadili a vypáčili skřínky, kde jsme měli svoje osobní věci, tak já jsem byl ve službě. Ale předtím, když jsem přečetl tuto zprávu, kterou jsme poslouchali, my jsme dlouho čekali na to, až ta zpráva z jednání předsednictva tehdejšího UVKSČ do rozhlasu dojde, protože víme, že zasedalo předsednictvo ústředního výboru KSČ
zrovna v té inkriminované noci, tak jsem ještě burcoval posluchače, pokud si vzpomínám. Neusínejte, vzbuďte své sousedy, taxikáři, trubte na klaxony, vzbuďte naše obyvatele, budeme za okamžik vysílat důležitou zprávu. My jsme ji vysílali až krátce před 2. hodinou 21. srpna a já jsem ji přečetl jednou, pak jsem ji přečetl po druhé a do dneška je mi tak trošku prapodivné, když určité vysvětlení tady je. Mě tehdejší šéf zpravodajství Československého rozhlasu, snad mohu říct i dneska soudruh Jiří Kmoch, navštívil hlasatelně a tu zprávu si ode mě vzal s tím, že už to nemám číst. Já jsem ji četl ještě dál, protože jsem mu dal pouze originál, zapomněl, že mě dal i kopii. A já jsem z té kopii přečetl znova, tuším po 3. Proč jsme to neustále opakovali? Bylo třeba neustále burcovat a probouzet lidi. Načež se Jirka Kmoch vrátil a řekl mě, a to je to, co je mi tak trošku pořád nejasné, čteš to, upozorňuju ti, že to čteš na vlastní zodpovědnost. A nie len to, tam bolo niekoľko vecí, než dám slovo ostatným. Predsa bývalý ústredný riaditeľ Československého rozhlasu a vtedajší minister dopravy a spojov Karel Hoffmann dal príkaz rádiokomunikáciám vypnúť vysielače. Áno. Pracovníci na vysielačoch vtedy neuposlúchli jeho príkaz, hoci bol ministrom, takže sa vysielalo durch a vysielalo sa veľmi dlho. Ale vráťme sa k tomu, ako sa paní Šťovíčková dostala. No já jsem to měla s předstihem. Já jsem se to dozvěděla krátce po 10. hodině, protože mi do bytu zavolal tehdejší velitel armádního rozhlasu, Tonda Šeda, myslím, že byl podplukovník, že? A říkal právě, byl velice rozrušený a říkal, že mu právě volali z hranice, že vojska teda překročila hranici a že mi volá proto, abych se vrátila do rozhlasu. Takže já jsem přišla do rozhlasu někdy mezi 10. a 11. hodinou a zapojila jsem se tam do toho kmitání, o kterém mluvil Vladimír. No to už jsme tam všichni věděli, tam Mirek Zázvorka měl tenkrát službu ve zpravodajské směně a ty zprávy, telefonáty z hranic, no a taky tam už dávno byly, ale nebyla tady ale oficiální zpráva, oficiální stanovisko. Co bylo ale Vladimíre hezké, jak se tam sami od sebe scházeli lidé. Přesně tak. Tam, jak ta zpráva se šířila, tak prostě slušní lidé ze zpravodajství a nejen ze zpravodajství, dokonce i někteří herci se scházeli a každý se ptal, co můžu dělat. Každý chtěl nabídnout pomoc. Janko, ako si sa ty ocitol v rozhlase a potom v onom augustovom vysielaní? Mne po obede zavolala sekretárka vedúceho hlasateľa Vlasta Štýbrová do Egyptologického ústavu, že ty si na dovolenke, že si sa nevrátil, či by som vzal službu za teba na Československu. Tak som ju vzal, bola od večera, končila o polnoci a pokračovala ráno o 6. Takže ja som o polnoci mohol ísť do nocľahárne sa na pár hodín vyspať. Ale nešiel som hneď, pretože Vladimír zabudol. On síce tie 2 fľaše k svojim narodeninám neotvoril, ale pretože mal gratulantov z techniky a tak, všetci to vedeli, tak sa otvorila a dodnes si spomínam fľaša červeného a v hlasateľni sme ju popíjali a padali rôzne historky a okrem iného i taká, že chceli si urobiť srandu z jedného hlasateľa a zbudili ho ráno o hodinu skôr, než mal začať vysielať a správami a povedali mu: Ježiš Maria, jak to, že spíš, už si mal byť v hlasateľni. Ten chudák vyletel v pyžame, vpálil do hlasateľne, no a videl veselé tváre, zaspal v technike, proste zistil, že si s neho urobili srandu. A keď ma Vladimír budil do nocľahárne a povedal: Jano, stávaj, sú tu Rusi, tak som mu povedal: Vladimír, to sú hlúpe vtipy. A kľudne som zaspal, ale keď ma zavolal druhýkrát, to už som začal vnímať tie lietadlá, tak som si vravel: a tak nie sú to vtipy, je to vážne, a šiel som do hlasateľne.
No, aby som dokončil ja svoju príhodu s 21. augustom, ako som spomínal, zachytilo nás to, boli sme so ženou a s dcerou u príbuzných v Novom Jičíne. A bol som hrdým majiteľom Trabanta, ale s tým som si netrúfal medzi ruské tanky, medzi sovietské a poľské tanky. Takže ma napadlo zájsť do najbližšieho rozhlasu, to bolo v Ostrave. Dostali sme sa tam autostopom. Nevedel som, kde je v Ostrave rozhlas, tak som zastavil chodcov, kde je tu rozhlas. Vedel som, že je niekde blízko toho hlavného námestia. Tady rozhlas není. Odpovedali. Dokonca som sa pýtal člena, teda policajta SNB a prosím vás, tu musí byť niekde blízko rozhlasové štúdio ostravského. Tady není žiadny rozhlas. Nakoniec som uvidel pod lešením tabulku Československý rozhlas Studio Ostrava. To som, ďakujem, už vás nepotrebujem. Vošiel som tam a prvých 48 hodín som strávil v rozhlase aj so ženou. A tak sme vysielali odtiaľ. Ak sa pamätajú poslucháči, ak sa pamätáte vy, začala vysielať tzv. Rozhlasová štafeta a my sme sa hlásili ako slobodný vysielač Československého rozhlasu Severná Morava. Ano. Pretože sme boli označovaní, že vysielame ilegálne, nelegálne a preto sme zdôrazňovali legálny vysielač Československého rozhlasu v Severná Morava, východné Čechy, západné Čechy, severné Čechy, však takto Južná Morava. Takže takto. Každého z nás to určite vtedy vzalo a nepozerali sme na hodiny, či niekomu škrčalo v žalúdku alebo nie. Ale tá solidarita ľudí, širokých vrstiev bola vtedy nesmierne dojímavá a pôsobivá. Sa pamätám, že nám priniesli z nedalekého hotela jedlo, kotol polievky a nejaké veci z nemocnice nám poslali, lieky s presným návodom, čo kto má pozorne brať, ak má niekto srdcové ťažkosti, v tom prípade radšej toto a tak. Takže bolo to skutočne namáhavé, ale ja sa nebojím povedať, že to bolo jedno z najkrajších období môjho profesionálneho života. Napriek tomu, že si človek pripadal bezmocný. Neviem ako vami, pani Šťovíčková, ako sa vám javilo. Malo to nejaký zmysel? My jsme o tom, myslím, nepřemýšleli, že jsme si vůbec tu otázku v té chvíli takhle nepoložili, protože první, to, co začal Vladimír vyprávět, první dřina byla dostat se do vysílání, vůbec to spojení s UV, než to nadiktovali tu zprávu. Mezitím přece se tam do budovy do budovy přišel tehdejší ředitel, pamatujete se na Marka? Ano, Miloš Marko. A ten měl za úkol překazit vysílání té zprávy, kterou diktovali z UV, a v našem patře ve zpravodajství ho prostě všichni ignorovali, takže se odebral opatro výš do ředitelny a pak vím, že přišel Rosťa, běhal dolů navzdory vážné situaci mírně rozesmátý, protože zjistil, že Miloš Marko sedí pod psacím stolem a telefonuje. No, takže otázku zdali to k něčemu je, jsme si nekladli, protože jsme věděli, že prostě teď musíme mluvit a musíme dát o sobě vědět. Myslím tedy nikoliv my, ale no jak to říct, prostě legální rozhlas. Janko? Ja si myslím, že takým hnacím motorom pre nás boli telefonáty od poslucháčov. To nás úžasne povzbudzovalo a viem, že keď už prenikli tí okupanti
neviem, či boli práve sovietské, ale väčšinou asi sovietsky, i do dvora a v dvore začali strieľať. Niektoré guľky rozbili okná. Tak z technického pracovišťa sme dostali pokyn, či by sme neotvorili okná, aby poslucháči počuli, aké je to zlé kolo rozhlasu. A viem, že v podrepe sme chodili, pretože predsa človek sa bál, že nejaká tá guľka by ho mohla trafiť. A v podrepe sme chodili a tam sa už človek u okna natiahol, otvoril a preto tá streľba na tých archívnych záznamoch je veľmi dobre počuť. Já samozřejmě se k tomu stále vracím, nejenom protože mám ty narozeniny toho 21. srpna, ale Miro měl pravdu, byl to jeden z nejsilnějších, ne vůbec nejsilnější profesionální zážitek naší kariéry. O to víc mě se dotklo, zapůsobilo na mě. Já jsem do dnešního dne nikdy se veřejně ke své účasti na srpném vysílání Československého rozhlasu v roce 68 nevracel. Měl jsem k tomu jeden svůj osobní vážný důvod. Já když jsem se vrátil do budovy rozhlasu spolu s ostatními, tuším v říjnu, nebo tak nějak jsme se mohli vrátit do té budovy rozhlasu, tak mě tenkrát vedení vyzvalo, abych se někam ztratil, uklidil, zmizel, že to nebude zrovna příjemné pro mě být tam na očích, takže jsem víceméně na jejich pokyn odjel na krátkou dovolenou do Itálie. Oni si mysleli, že se nevrátím, že budu emigrovat. Já jsem se vrátil a byli velmi překvapení, že jsem se vrátil. Ale teď se chci jenom dostat k tomu, co jsem chtěl říci. Po tom návratu z té Itálie mě brzy přišlo vyrozumění, abych se dostavil do budovy ministerstva vnitra v Praze na Letné, do tzv. Kachlíkárny. Tam jsem strávil 2-3 hodiny. V podstatě sám v místnosti, nic se tam nedělo. Potom mě odvezli autem do věznice v Praze Ruzyni. Vystoupili jsme z auta, procházeli jsme vratama, no, se to tam bránou do té věznice. Já jsem tam nikdy předtím nebyl, takže jsem si dovolil takový žert v doprovodu těch dvou v kůži oděných pánů. A to je ruzyňská věznice, věda, tady jsem ještě nebyl, tak to je zajímavá exkurze pro mě, však vás brzy přejde humor. A čekal opět hodinu, 2-3 hodiny. Chcete kávu? Ne, nechci kávu. Až potom se vrátil jeden z těch kožených pánů s jiným koženým pánem a říkal, to je pan Fischer. A ten druhý kožený pán říká, a tak vy jste ten Fischer, který si chtěl zahrát na hrdinu, jako vaši kolegové v 45. Moc dobře, že to řekl. Já jsem si pak vůbec na nic nemohl vzpomenout, samozřejmě. Kde se mnou, kde vysílal, proč, kdo tam byl, fotky mě ukazovali. Nemohl jsem si vzpomenout. Vzpomněl jsem si jenom na pana Kaňku, protože už v té době jsem věděl, že pan Kaňka byl jedním z těch iniciátorů, kteří okupační vojáky prováděli rozhlasem a ukazovali, kde jsou jaká studia. Když si z nás nikdo nechtěl přece hrát na hrdiny. To je to, o čem tady mluvím. My jsme to brali jako samozřejmost, jako službu. Ano. A hlavně službu. Proto jsem o tom nechtěl nikdy mluvit, protože jsem měl pocit, že bych si já dodatečně hrál na hrdinu tím, že budu vzpomínat na svoji účast v tom vysílání. Ja sa pamätám, keď obsadzovali rozhlas v Ostrave, tak nás tiež vyhnali. My sme sa potom presunuli na štadión na Bazaloch a pretože to bolo priamo prepojené na rozhlas, nás chceli umlčať, tak sme vysielali odtiaľ. Z Vítkovických železiarní sme vysielali. Menili sme, ale vždy z legálneho zariadenia Československého rozhlasu, ktoré patrí rozhlasu. Ešte niečo nech sa páči, Janko. Mirko. Neviem, kto bol ten pracovník, ktorý nám pokynul alebo naznačil otvoriť okná. A bol na tom technickom pracovišti. Ja mu ho spomínam ako režiséra. Meno mu už ale neviem. Ten ma požiadal, že či by som nevedel v Bratislave zistiť, čo Bratislava, ako vysiela a tak. Tak ja som zavolal priamou linkou v Bratislavu a na technickom pracovišti zhodou okolností zdvihol sluchadlo Janko Šramko, ktorého som poznal z účinkovania v Bratislave
A ten mi povedal: Janko, my sme už obsadení vojskami, ale vysielače fungujú. A naše technické pracovište ešte nenašli. Takže my sme prepojili vaše vysielanie z Československa na naše slovenské vysielače. Takže my berieme vysielanie Československa. A od tej chvíle ten pán tej režii alebo na tom technickom pracovišti mi často kynul rukou, pretože povedal, je treba, aby tá slovenčina, ja som bol jediný Slovák medzi nimi, zaznievala, pretože nás počúva i celé Slovensko a treba, aby tí ľudia tomu verili, čo vysielame. Ja sa pamätám, ale na Slovensku bežali vysielače. Banská Bystrica, slobodný vysielač Banská Bystrica, ktorý začínal svoje vstupy oným povestným Morho, detvo môjho rodu. Košice sa ozvali a aj Bratislava začala vysielať, len nebolo možné sa dostať do toho celoštátneho okruhu. A myslím, že to bolo druhý deň, prvých 24, možná 36 hodín sa nevedelo, čo sa deje na Slovensku. A myslím, že to bolo k večeru druhého dňa. Zvonil telefón a sa mi ozvali ľudia zo železničného vojska. Hovorí, máme tu Banskú Bystricu na linke. Môžeme vás prepojiť do celoštátneho okruhu. Takže poprvý raz na tej štafete celoštátnej šla Banská Bystrica cez Ostravu, cez nás a myslím si, že to malo v Čechách veľký ohlas v českej časti, teda v historických zemiach. Ale aby sme sa príliš zahlbili do našich spomienok, tieto udalosti, v ktorých sme boli aktívnymi účastníkmi, určite poznamenali náš ďalší život. Ja som v máji 69 odišiel na dovolenku na 14 dní s 2 malými kufríkmi s rodinou a tá dovolenka trvala potom v úvodzovkách 23 rokov. Musím povedať, že svoje rozhodnutie neľutujem, i keď nebolo ľahké, pretože sotva sme si zariadili byt a vymenili byt, ktorý sme mali, tak bolo treba začínať od nuly. Zážitky v utečeneckom tábore tiež neboli príjemné, ale na druhej strane musím povedať, že od samého začiatku som mal to šťastie, že som mal prácu a neskoršie, asi po pol roku, som sa dostal k práci, ktorú som robil aj tu, takže som sa mohol síce na druhej strane železnej opony, ale v nej pokračovať. U vás to bolo trochu iné, predpokladám. Predpokladáš dobre. Ako moji 2 kolegovia, teda aj kolegyňa a kolega, ja som prišiel o zamestnanie a potom, čo ma vyhodili z fakulty, som vystriedal celkom 7 profesí. Každá bola iná, nič som nerobil 2-krát. A musím povedať, že všetky som robil rád a z chuti. Bol som kamenárom, urobil som si maturitu na kamenickej priemyslovke v Hořicích, aby som mohol mať platové zaradenie, pretože som nebol vyučený kamenár, tak to bolo nutné. Robil som šatnára v Paláci kultúry, robil som rolbistu na Štvanici, no a ďalšie profesie, nebudem ich všetky vymenovávať. U toho rolbistu som skončil v 89. No já jsem samozřejmě dostala výpověď dokonce v první skupině 7 lidí, kde byl trest vynesen exemplárně. Byli jsme v očích ústředního výboru největšími hříšníky, no budiš. Chytla jsem se v Náprskově muzeu, to byly 2 nejkrásnější roky strávené mimo rozhlas, jenomže bohužel mě tam zase našli
A tak jsem s tou kariérou šla ze schodů. Skončila jsem jako pokojská v hotelu pro zahraniční pedagogy v dlouhé třídě. A tam jsem vydržela už jenom půl roku, protože se ukázalo, že mám špatný kádrový materiál. Paní ředitelka byla povolána na koberec a když se bránila tím, že, promiňte, budu citovat doslova, hajzli, snad u nás může pucovat každej, tak se dozvěděla, že se soudružka mýlí, že lidé vybavení jazykovými znalostmi nemohou v takovém hotelu pro cizince dělat ani toto. No a takže jsem pak už víceméně pokoutně překládala na jména, která mě laskavě půjčili přátelé. No a poslední finále bylo ve skladě hlavního města Prahy. Tam... Ten vzdych hovorí všetko. No já k tomu, já tedy odůvodním ten vzdech. Když mi tam přijímali, tak já jsem se najednou téměř lekla. A řekla jsem té kádrovačce, vy mě vážně vezmete? Protože jsem tak byla zvyklá na to, že všude se hrozili. A ona mi s úsměvem řekla, víte, my jsme podnik toho druhu, kde může být zaměstnaný, ale už opravdu každý. Tak já jsem na rozdíl od vás dvou měl ten život, zdá se, nejjednodušší. Já jsem neprodělával ty čistky, protože já jsem prodělával 2 těžké operace ledvin zrovna v té době, což mě do jisté míry zachránil, ale mě nejvíc zachránil asi ta soudružka, jak si o ní Věra hovořila. Určitě měla také nějakého toho, jak se říká, svého žida. Já jsem byl židem soudruha Pavla Niklese. Pavel Nikles se z běžného řadového šéfa programového ústředí vyšvihl až na funkci náměstka, tuším ředitele Československého rozhlasu. Sepsal onu známou a oslavnou s Vladimírem Brunátou písničku Soudruhu sovětských vojáků, která se velmi často hrála a který mě měl jako svého žida. To znamená, že on se mě zastal. On řekl, ne, Fischer tady zůstane a díky tomu já jsem teda pracoval dál i potom v 69. 70. roce v Československém rozhlase a dozvěděl jsem se to přímo od Pavla Niklese, krátce předtím, než vážně onemocněl a zemřel, kdy si mě k sobě zavolal a vysloveně mě řekl, že to byl on, kdo se postaral o to, že jsem nebyl vyhozen ze služeb Československého rozhlasu, ale že se to mohlo stát samozřejmě okamžitě, nebýt jeho. A že pro mě má jako důkaz docela jednu fotografii, kterou uschovával celou tu dobu ve svém psacím stole, aby ji nikdo neviděl. A na té fotografii jsem byl já u mikrofonu s odznakem Alexandra Dubčeka v klopě. Ten se tenkrát prodával, ten plastový odznak. A ta fotografie, podle jeho slov, by byla, jenom ta fotografie by byla stačila k tomu, abych byl propuštěn. Nemluvě o tom, co jsem vykonával v srpnových dnech roku 68. u přímo živého mikrofonu. Takže já jsem ku podivu v tom rozhlase jako poloviční invalida přetrval potom. Zázraky sa stávajú aj v krajinách, v ktorých sa na zázraky neverilo. Tam sa verilo skôr na iné veci. Ale mohl jsem pracovat i ve svobodné Evropě, nebo v Deutsche Welle, protože ty si vzpomínal, že jsi emigroval v 69. roce a já jsem shodou okolností jel v 69. roce znovu do té Itálie, kde se mi velmi líbil a vracel jsem se přes Mnichov zpátky a měl jsem tam poruchu na své Škoda 105L. A když ji spravili v jednom mnichovském autoservisu, tak jsem okamžitě zapnul rádio, no všechno to fungovalo, i rádio hrálo a tam jsem slyšel, a pište nám na adresu Rádio Svobodná Evropa, Anglická zahrada, číslo 1 nebo kolik. A já říkám, ježišmarja, tady je zrovna
cedule svobodná, teda anglická zahrada. I zeptali jsme se, kde je budova Rádia Svobodná Evropa. Byli jsme tam uvedeni. Já jsem přišel do vrátnici a povídám svou lámanou češtinou, ich möchte gerne Herrn Pecháček sprechen. A mi řekl, Herr Direktor Pecháček. Já řekl, nein, mit Ihrem Sohn. Protože tam už tenkrát byl jeho syn Luboš Pecháček jako novopečený. Pavel. Luboš byl tatínek, ano. Mit Pavel Pecháček sprechen, genau. Jo. Tatínek byl Jaroslav. Přišel Pavel Pecháček a říkal, ježišmarja, je tady Sláva Volný, no samozřejmě, a Pavel Minařík. A on říkal, to máš smůlu, čeče, Pavel Minařík, ten si šel zrovna koupit dvojitý auto, někam schájí, něco takového. Takže já jsem neměl tu čest, zaplať pánu, se setkat s kapitánem Minaříkem a rozvědčíkem naší tajné policie v Rádiu Svobodná Evropa. Ale potkal jsem se s tvojí ženou v tom utečeneckém táboře v Cerndorfu. A ty jsi byl tenkrát u Grindigu, dělal si barevné televizor. Áno, ja som letoval na bežiacom páse 6 a potom 14 spojov do televízorov. Takže ja som sa tiež uchádzal o miesto v Slobodnej Európe, ale vtedy už bolo zatvorené, takže sa to nepodarilo. Takže ani ja som nemal to potešenie sa poznať s kapitánom Mináčikom, ale vôbec ma to nemrzí, naopak. Teraz som v Slobodnej Európe od 86. roku a musím povedať, že som na to hrdý, že som sa dopracoval k tomu. Myslím si, že Slobodná Európa sa nemá za čo hanbiť za svoju robotu a nakoniec som v profesii, ktorú som poznal od piky, veď som začínal v Bratislave v 60. roku ako hlásateľ a robil som si tu v Prahe na Karlovej univerzite novináčinu, ale to myslím si, že najlepšou školou bol život a prax. Takže, pretože môjim pôvodným povolaním je aj tak stavebný inžinier a nie rozhlasák, nie novinár. Ja by som navrhoval teraz na krátku, aby sme si pustili ďalší zvukový snímok a potom sa k nemu vrátime. Prosím vás, nedopusťte provokácie. Nedovolte vniesť paniku do našich radov. Nezostáva nám v ťažkej situácii nič iné, ako napnúť všetky sily, všetok rozum, aby sme v ďalšej práci skutočne obstáli. Nezahynie národ, v ktorom sa každý dokáže riadiť tak svojim rozumom, ako svojim svedomím. Počuli sme ďalší zvukový záber. To bolo niekoľko dní od chvíle, keď celé československé vedenie až na prezidenta Ludvíka Svobodu uniesli do Moskvy, i keď sa spočiatku nevedelo čo. A tu sa na tomto zábere sa vrátil Dubček z Moskvy a oznamoval obyvateľstvu, že nám tu bratské jednotky zostanú na pomerne krátku dobu, na obmedzenú dobu, ako vtedy sám povedal. Tá obmedzená doba trvala 24 rokov. Ja by som pri tejto príležitosti chcel vás vyzvať k tomu, spomenúť si, ako ste vy prijímali túto správu a ako na vás zapôsobila tá správa. Ja osobne, ja som si sa neholil prvé 2 dni od 21. augusta, pretože som ich strávil v štúdiu v Ostrave, ako som spomínal. A tak som si začal nechať rásť bradu, plno fúza. A som si povedal, neoholím, dokiaľ neodídu. Žiaľ, čím dlhšie som tu zostával, tým väčšmi mi bolo jasné, že by mi brada pravdepodobne vyrastala, tedy som si myslel, aj z hrobu. Ale aby som sa vrátil k otázke. Kto by chcel na to povedať niečo? Já jsem si nedělal žádné iluze, že ta doba bude velmi omezená, protože vzpomínal jsem, že jsem byl v té nemocnici, dlouho jsem tam byl, a když jsem se vrátil, tak moje první cesta vedla opět na ministerstvo vnitra, kam jsem byl předvolán a kde mi byl odebrán cestovní pas
s tím, že je třeba, abych byl neustále na území Československé socialistické republiky k dispozici jako svědek v důležité trestní kauze nějaké. Čili jakmile mě ten pas odebrali a když jsem neuvažoval o emigraci, já nejsem typ pro to odejít do zahraničí, bylo mi jasné, že ta vojska tady zůstanou snad na věky. Skutečně, jestli něco na věky platilo v tom známém komunistickém hesle, tak těch vojáků se to asi v té době podle mého názoru týkalo. Já jsem celý ten týden, co bylo naše vedení v Moskvě, tak ten týden jsem pracovala ve studiu, které rozhlas využil. Bylo to bývalé televizní studio v kině Scout na Karlově náměstí a tam jsme měli studio, ze kterého jsem celý týden vysílala. Tam se jedlo i spalo, protože se prostě střídali jsme se, jak měl kdo síly. A takhle jsem tam tedy strávila ten týden až do okamžiku, kdy se vysílal onen známý Dubčekův projev. My jsme tam všichni stáli jak Lotova žena. Všem nám vstoupily slzy do očí, protože po tom úmorném týdnu plném vyčerpání, únavy, najednou jsme pochopili, že je konec a že je konec definitivní. A takže vlastně jsme vyslechli ve stoje ten projev a pak jsme se mlčky začali balit. No a pak už to šlo tak, jak říkal Vladimír, ze všeho nejdřív mi sebrali cestovní pas, no pak přišla výpověď. Ale to prišlo až potom neskôr v priebehu roku 69, to už ak sa nemýlim. Ano, to nebylo hneď. Ne, to byla série ústrků, které se stupňovaly a prakticky ta výpověď to bylo pouhé vyvrcholení. Mezitím jsem dostala z rozhlasu dopis, ještě jako zaměstnanec, tedy těsně před výpovědí. No tak těsně ne, několik měsíců před výpovědí jsem dostal dopis, že se mi na vědomí dává, že mám zakázán vstup do rozhlasu a do všech objektů rozhlasu patřících a abych se nepokoušela do budovy rozhlasu vkročit, neboť by byla vyvedena. A bylo tam hodně těch brunátů. Jo. Ja sa na to obdobie pamätám celkom živo, pretože napriek nie vyslovenému obnoveniu cenzúry, vtedy ešte nie začiatkom roku, to prišlo až po aprílovom pléne v 69. roku, keď sa stal Husák generálnym tajomníkom. Potom sa obnovila cenzúra a začalo sa tvrdo. A krátko na to som potom odišiel, takže ten ďalší vývoj som už nezažil tu. Ale predtým sa ešte sem tam dalo urobiť aj slušný program vo vysielaní. Nič menej, prišli rozličné varovania. Sa pamätám veľmi dobre ako dnes. Sme čítali správy, už neviem s kým, s niektorou z kolegí na striedačku a samozrejme, že predtým, než sme začali vysielať, tak sme si robili rozličné poznámky k tomu, čo kto povedal a vyšiel som zo správ a zastaví ma istý pán a hovorí: Mirku, ja bych ti radil, kdybyste těch špásů nechali předtím v tom studiu, i když není červená. Tak mi bolo jasné, že sa vrátili určité také obľúbené zvyky. Mirko, ja majúci na pamäti udalosti v Maďarsku, som vedel, že to nebude prechádzka ružovým sadom, ten pobyt tých spriateľených armád, že to bude tvrdá realita, že potrvá dlho. Ale myslel som si, že my budeme tomu normalizačnému tlaku viac odolávať. Veď 68. nás všetkých spojil. Ale i tam som sa ohromne sklamal. Pretože najskôr to boli jedinci, jeden kolega hlasateľ bol ochotný čítať poznámky proti Dubčekovi a keď som mu to vyčítal Zdenkovi, tak povedal: Jáno, mne nezajíma, co čtu. Ja som hlasateľ. Mne zaujíma za kolik. No a s podobnými charaktermi som sa potom stretával čím ďalej, tým viac. Dokonca
bývalý hlasateľ Československého rozhlasu pôsobiaci v Moskve, ktorý sa vrátil a ktorý vystupoval akoby protisovietsky, ktorému ja som povedal, čo všetko sa odohralo v Prahe, kým on bol v Moskve, sa potom zachoval tak, že keď sa rozhlas so mnou lúčil, tak mi vyčítal, že som doniesol do rozhlasu Palachov list, ktorý Ivan Rum v rámci kolotoča tam vyhodil jeden pripravený text medzi dvoma pesničkami a prečítal Palachov list, takže i to mi pripomenul. A to sú situácie, keď ani nie ti je do plaču, keď sa ti zovre srdce a povieš si, Ježiš Maria, jak ja sa v ľuďoch mýlim. Súhlasím s tebou, Janko, máš pravdu. Aj pre mňa bolo sklamaním, ako sa väčšina ľudí správala, pretože som zažil ten 68. rok. A nie len to vysielanie v augustových dňoch, ale aj krátko po ňom, a hoci to bolo chvíľami deprimujúce, tak predsa len tá solidarita ľudí pôsobila veľmi povzbudzujúco. Ale s postupom času, najmä po Palachovi a po Zajícovi, sa to začalo. A po prvých zmenách, po odchode Smrkovského z parlamentu, Dubčeka, bolo jasné, že časy zrejme nebudú ľahké a že sa budú vybavovať účty. A to bol jeden z dôvodov, ktorý mňa osobne doviedol k rozhodnutiu odísť. Myslím si, že svojou prácou v zahraničných médiách, cestami po svete, som prišiel na jedno a videl som, že sa dá žiť aj inak a že existujú aj iné spôsoby, ako riadiť a organizovať spoločnosť, že netreba obmedzovať ľudské práva, slobody a napriek tomu môže byť poriadok. Vladimíre, ako to vidíš dnes situáciu? Já jsem trošku rozpačitej z té současné politické situace u nás, protože jestliže, a já jsem ten pocit v tom 68. měl, tenkrát šlo o republiku, o národ, o to dokázat, že je možno řídit, vést a uspořádat společnost byť na principech nikoliv demokratických, ale skoro demokratických, jinak, než byla uspořádána předtím. Teď tu možnost máme, teď máme demokratický stát, ale zdá se mi, že si to nepříliš vážíme, že jsme se od těch věcí, které by měly vést k většímu vzestupu této země a tím pádem k většímu pohodlí a štěstí obyvatel této země, že jsme se nějak vrhli víc na politikaření, na stranické hádky a půtky, než na to být nejednotní ve smyslu komunistické národní fronty nebo něco takového, to vůbec ne. Ale že nám tady nejde, nebo chybí nám to zapálení, to celonárodní zapálení pro nějakou tu společnou věc. To mě trošku vadí na tom současném. Ak dovolíš, ja by som len k tomu dodal, ja si myslím si, že čo chýba predovšetkým je vedomie, že každý z nás má určitú moc, jednak v tom, že odovzdávame hlas, že vláda má slúžiť ľudu, je služobníkom. V angličtine sa to volá public service. To znamená verejná služba. Že ak urobím chybu a zvolím niekoho a zistím, že nerobí dobrú robotu, mám možnosť toto napraviť. Ale predovšetkým je treba občiansku zodpovednosť. Nehovoriť si, nech to urobí za mňa niekto iný. Ja sa musím angažovať. Ja musím mať záujem o veci verejné. A to tu chýba, to povedomie tej občianskej zodpovednosti. Ja si myslím ale, že to je prechodný stav.
Súdim tak podľa toho najmä z aktivít mimovládnych organizácií, nadácií rozličných, z toho, ako sa mnohí ľudia angažujú v týchto organizáciách, najmä teraz pred voľbami na Slovensku, ale aj tu v Českej republike. Bude to chvíľu trvať, ale som optimista, že to, na čo si sa ty sťažoval, alebo na nedostatok, to, aj to sa prekoná. Janko? No, ja podobne ako ty som optimista. I keď popravde tiež musím povedať, že moje očakávania od roku 89 sa zatiaľ ďaleko nesplnili. Možno mám i trochu taký osobný pohľad v tom, že som dôchodca už 6 rokov a nás dôchodcov, bohužiaľ, to uvoľňovanie cien, zvyšovanie nájmov postihuje snáď najviac. Že? Takže, ale ani to by mi nevadilo. Viac mi vadí, ako Vladimír hovoril, tá taká zvláštna, divná politická situácia. Myslím si, že ten záver môžeme nechať tak, že veríme a dúfame ďalší demokratický vývoj oboch týchto krajín a so želaním to uzavriem, aby naši nástupcovia v slovenskom a v českom rozhlase nemuseli raz prejsť podobnými skúsenostiami, akými sme prešli my 21. augusta 1968. Ďakujem vám. Vážení přátelé, píseň, kterou právě slyšíte, jsme nazvali Dobře míněná rada. Běž domů, Ivane, čeká tě Natáša. Běž domů, Ivane, tady tě holky nemilujou. Běž domů, Ivane, čeká tě Natáša. Běž domů, Ivane, a už se nevracej. Ivan byl původně moc hodnej hoch, bydlel v jedné malé vesnici, no jo, ale potom ho poslali do úplně jiné vesnice někam daleko a on tam chudák musel nechat koho? No Natašu. Běž domů, Ivane, čeká tě Natáša. Běž domů, Ivane, tady tě holky nemilujou. Běž domů, Ivane, čeká tě Natáša. Běž domů, Ivane, a už se nevracej. No tak Ivane, co je s tebou? Děláš jako, že neslyšíš. Přece nenecháš Natašu, aby si ti vzala Voloďu. Běž domů, Ivane, čeká tě Natáša. Běž domů, Ivane, a už se nevracej nikdy.